Ahoj, já jsem Bicoš a vítám vás u dalšího dílu z Minecraftu s mojí přítelkyní. Ahoj. A minulým dílem, ten jsme točili hrozně dávno, ale co si tak pamatuju, tak myslím, že jsme skončili tady v této village vesnici. Nevím, jestli jsme ji prošmejdili nebo neprošmejdili, ale mohli bychom se tady podívat. Co ty na to za to? Tak se tady porozhlédneme. Já už jsem teda trošku jako si tady nějaký věci nabral, ale můžeme si ještě podívat. Upgrade. Jo, tady si dokážeme upgradeovat věci. Farmář. Ne? Zatím, co jsem to? A Látko, líbí si nějaké těch barášků, kdybychom se zatím tady jako ubytovali, ne? Nevím, možná tam zatím z toho uvádí, ne? Jo? Tak já tam jdu dát Česku a dám tam nějaké věci. Jo. Dáme si z toho náš baráček. Tady tam, jo? Ten bojte. Tak jo. Tak. Šup. Jo, já to mám takový dost toloček, jo. Tak. A dvou česku tady mám. Hop, hop. Odkud jim tady všechny prostě věci, co mám, co nepotřebuju. Takže je to... Hele, PC, já mám tři PC, jo. Jedna, druhá, jednu můžu uklidit. Kaktus mám, semínka mám. Uhlí, dřevěný krumpáč, kamenej a tady tam si nechám. Hřibky taky. Tady to všechno můžu dát pryč. Tohle můžu dát sem, tohle takhle. Uspodávám si trošku ten inventář. Dneska toho asi moc neuděláme, spíš asi budeme také prozkoumávat tu vesnici. A... Velková něco kove. Ale kostel. Vlastně já když tady to zničím, tak on se to odna... tak dobře, tak to ničit nebudu. Tady tak, takový osamělý baráček. Bývá postel, nic zvláštního. Vlasku, tady to ještě pokud... Tam je druhá kovárna, jestli dobře koukám. Jo, je to druhá kovárna, Lásko. Tady máme dvě kovárny, to je dobrý. Ok, to se vyvěří. Obsidiany. Čtyři obsidiany, tři zlata. A to je mu celý. To nebudu vybírat, mu to vlastně černý všechno. Mám pro to železnou helmu zlata. Ne, fuj. Musím nějak dostat nahoru. A to jsem dneska koupil nějaký kovárny, nebo znamen pár věcí jsem v té kovárně byl, nebo ne. To poznám jednoduše si nebo co. Jo, česky jsem tady nechal, vybral jsem to. Tak já si ji vemu. Tak máme prostě to na další věci, kdyby náhodou. Týdole jsem byl zlatý. Hele, mě dá ovce zlato. Hele, a tady další kovárna. A tady jsem Česku vzal. Tady jsou tři kovárny. A to je hrozně velká vesnice, kterou jsem se v životě nenašel. Jo, dobrý, natáčíme. A prosím vás, napište mi dolů do komentářů, co chcete, abychom dělali příští videu.
A napište si ty zvuky, nemám moc na hlas. Jestli mě dobře slyšíte, že slyšíte moji přítelkyni. Ona teď moc nemluví, takže moc neslyšíte, ale pokud promluví, tak jestli ji slyšíte, a to promluv. A co? Třeba to. Já myslím, že tě dobře slyší, víš? Ty zvuky nejsou nějak přerušený v tom Minecraftu. Co? Já vím, proč to chtěl. To pořád mi tak proč? Ještě nezapdala to možná, co já nevím. Teď pokradu všechny česky, aby se měli my. Česky, obsidian, jablíčka, goldy. Mám pro tebe lásku tu ironovou čepici. Já mám boty, tak ty budeš mít čepici. Co? A co můj budu potřebovat lásku? Tak to se tak možná potřebuji, teď ještě někam nejdem. A kam jsi šla vůbec? Zachy to video budem ukončovat, víš, tak proto se tě ptám, kde jsi. Ještě má čas, řekni, já se to k tobě vrátím. A kam jsi šla? Na ty bažiny. Tamhle až? Jde kousek, dělá. No tak jí vesničanů i je obchodovat. 26 brambor. Obchodovat. Ne. Lásko, já jsem v prdeli. Jo, že jsem taky bouchla vesničanů. Ale po mně jde ten golem. No, to se v prdeli. Promiň, já tě jako nemám nakonec. Vidíš to? A kdo že po mně nešel? Nevím. Já jsem má rád ta hezký lop. To je fajn lávko. Nebo hezký skinny, no takhle tady. Já jsem zavřil do baráku. Myslíš, že ten golem to otevře? No, golem asi no, ne. Než bych se do toho baráku musel samozřejmě trefit. Jdi do té věže a jdi nahoru, ne? Hele, čelky. Jo? Jo, tady jsem včelý kousek, kde tam tady koukej, vidíš? Tady je včela. Včely, dokonce fakt dvě. Hustý. Jo, jak běží, to je docela hustý. To pojmenuji dnešní díl. Honí mě golem. Běžím tady do toho kostela. A se trefím. Tady ho nevidím, že? Vůbec nahoru. Vůbec nahoru. Tak hlavně nespadní. Je tamhle, Třeba se uklidní, protože se... Nechceš jít ze mnou, aby jsme to video ukončili tady? Tady je to, no, tady je to bezpečnější. Doufám, že to správný směrem. Tak jako, já teď se byl, já se vidím, nevím, jestli bylo. Kdy jsi se měl ten emerald, to takový? V česce. Proč? No tak. Když tam našel zlato, tak to dělá. Jsem já mohla najít, je to ten zelený kamík. Emerald. Zelený kamík. No. Když jsem měl zlato. V jaký věži jsi, kde jsou dvě? Mě mě uvidí, já jsem nahoře. To je super. Když půjdeš k jedný, tak mě uvidíš, jak se na... Já vím, on mě stojí golem. No. Taková chtěná povědovat. A to kousek od toho baraku, kde jsme dělali ten úvod. Vidím tě. No, tam asi. Ahoj.
Ten golem je tu stojí. Dobrá, golem. Ne, počkej, potřebuji video. Třetí osoba. Tak já doufám, že se vám tady video líbilo. Nezapomeňte dát like, napsat do komentářů, co máme dělat. Dát odběr, kliknout zvoneček, ať vám neuteče další video z této série. A chceš ještě něco, lásku, dodat? No. Tak my se s váma loučíme. Ahoj. Čekaj.